я някакви скили и тук чики на много скили. Ело. Вие сте бъде добре, вие добре един тим. Ело. Ело, дриха го добри. Това се не го ние сме. Сата първи. Конец, конец. Чувай конечно. Добър е сата първи. F2. О, Дима! Дима! Това ще бъде то рип, от това било. То там настава и ще те бил. Да, то настава. Сайта мусиш! Мусиш сайта! Виборня! Yeah.
Já bych tam dal červenou. Ty bys mu dal červenou, než mu to říct, tomu rozhodčímu. Nebo bych já budu rozhodčím. Když mu to říct, že už máme červenou, běž tak na lineu, zařebe, pane rozhodčí. A já dostanu sám červenou, nebudu rád zápase. No, to by bylo dobré. A když dostaneš červenou kartu, kolik zápasů nemůžeš dát? Podle toho, co uděláš. Když jebeš rozhodčího, tak musí dát třeba 4, jak Breeza. Měl 155 zápasů, nebo řekl rozhodčího, jak to píči. A budu Starý, rychlej. Já nejsem rychlej, Falátek je rychlej. Prostě. Falátek je Kylian Benzema. Jo. Chytrý, jsem je stopera. To zase bude, ty vole. Prostě tak zapál se nevím. Hele, cuj, hezky, cuj. Tak jako kotí, až se dopadne klasický, jak mohli být. Natáhnou rozhodčí, byl skvělý zápas, vole. Má Culda dead, a ta jdou se nahrou. Asi jo, to jo. Vidím to tak. Ha? Když jsi to kartu řekl ničeho. Kdo? Kápo. Tvej, úplně, vole, ten. Otíka si půjde za chvíli. Jo, že jo, půjde otík. To ten se ti vždycky dával goly na umělce. Jo. On to si docela zajímá kariéru. On šel do Teplic, do Ústí, do Teplic, do Mostu. Jo. Já nevím, má to bude. Půlka, jde z toho černého ráku. Ten to řekl úplně přesně do dětých, nebo znamená. Už vy jste krtej. Přesně. A teď se všichni rozhádají. A klasický zápas dopadne jak v klasickém pralese. Zbyl rozhodčí v kabinách, jo. Rozhodčí v paní, že musí zvít. Já tam půjdu dobrá věc. Tady vypadá hrči. Tak je tíž, kde jsem nebo ty vole. No, tady byl píchyč. Není. A jen fakt je tady, já bych tam nejvíčítal. Ale nic. On asi fakt dostal, co? Dostal přes píču, bylo to, prostě ze zádu.
A to by já bych měl hned červenou. No Hydry, běž mu to říct, co, když Lukáš dostal červenou, tak mu to bude říct taky. A když jsi dostal smutný? Říkej, že písar do brány. Jo, ale on mi se řekl, že i do dřeje. Minule chytal Orsi. No, ale docela to vychytal. Orsi, říká, že on neumí mít kliček, on udrží jenom míč, ale neumí jako prostě kličky. Kdo? Orsi. A dal nikdy životě góla. Dal vole z hlaviče. Ne, on jde do zakrouti. Písa. Že fakt kreté. Pak písa. Co vymyslíš, ty vole? Počkej, já nemám záběry, počkej, dej tam ten záběr, kolo. Tak to nemám, že asi nemám chaba. Za první nemám hroťáka, za druhý nemám ani on dostal taky červenou. Kdo? Semi. Ano. Ty vzal pásku, kde stříle. Jo, jako víš to tam, ale. Už to go, mám, tak už to vyset. Ty, to asi pak dali to bude sehnovat. Ty vole, ten brach mi fakt neuvěřil. Vysvětliš na to? Jo. Lukáš dostal černou kartu. Normálně mu koupíš celou situaci. Ještě jak to vám pane rozhodčí černou tady na kameře. Vlastně to bylo na Radku. Čumal po mě. Já jsem to třeba nekamerou, ale nevím. On je silnej. A ty si kameroval ten zkus. On tam má. A ten píša, jestli tam něco vychytá, ty vole. Druhý pokus na pásu, za něj postavu. Jo, češíš se, no přece se tam je to, už to fakt bych šukal. Já nevím, ale to je to tak se šel do kluku. Ale co mu dá hrdku vůbec, to by dělal si tak. Pořekl nějaký slovo, prosím, ale tam dostupu. Teď si dáme góla, hochu, tak to bude. Jak správný bankář. Ani nepoděkuje krát. Výborně, Kíťa. Výborně. Ty vole, já jsem na tom byl. Já jsem se tam všechno otího náhodou. Ne, co? Vendor byl na hru. Ne, oni vlastně hrou sám bez hroťa. Co znamená tam to? Pásek, to je kapitánská páska. To je ten, který se může bavit s rozhodčím. To je tak jediný, na co můžeš, no pak na flex. Na flex. Ty vole. Jako jasné.
Jo, jsem to slyšel, že a dostane taky ve sežlána. Já se radši otočím, jo, nechci vidět. Radši se otočit, kdy nás zavře se hlavně hlubu, to by bylo nejlepší. No, to můžeš zkusit, jak já třeba takhle třeba teď tam taky se vidět. To je, jestli tam dostane ten kámoš. Jo, oni tam dá, čum, čum, oni tam dá. Já jsem říkal, že hrál volejbal, ne? Jo, hrál volejbal, ne? Ale on má ty výkopy dobrý, že hrál volejbal. Ale že ty vole, on vidí, že prostě on nepůjde, ty vole, že já už půlka nemůžu, ty vole. No, rozebil, přeloval brankaře, chodil by tam ní slide, vole. Ty vole, to dopadne špatně tam na zápas. Chtěl dát, ale radši, s jistotou. On by se nedožil asi 50, ty vole. Vole, mě už měli 50, no, tak 80. Vole, to ani běhá, jo. Vole, tak ten novej tam dát, on dát mě se. A má takový, ty vole, ten rozkoliv, jak má to. Tak tohle neví, kam. Tak tady ta stěla se neví, kam dopadne. To neví nikdo. To neví nikdo. Pojďme co!
Jo, jo, má stejný hlas. Bude podávat balóna. Typo, viděl jsem pár. No, viděl. Tak to bych natočil ten pár. Možná jsem možná byl, no on byl i šmiklej. To je ten pár zrovna. Čím další? Zašla, to by věděl, ne? No to, to chce v levíňák. Ten to pohled mě půjde na tu 70. Takový klasický brojčka. Ale on je nejde dobře brojčka. Ale to musel bolo. Ten, co si kopal s tím, a tím teraz. No, a tím se pomádí do světu. Ale on fakt nedobře mám brojčku. Musel bych mě tam prodvat, ale on jako není to stejně naši. Jak běží. Já to mi oni nemá. Vlastně jo, vlastně nemá. On třeba minulý zápas, on hrál první poločas. Tak, tam byl na střední, to je jedna, ta osmička, jako. Thank you.
Yes.
16, 4. Jo. A to 16, jo. Tam na tom máš 16, jo. 16, jo. To je tam.